Vítejte v budoucnosti řešení LED napájení. V typické aplikaci jeden napájecí zdroj ovládá jeden světelný box. Pokud jeden z napájecích zdrojů selže, příslušný světelný box přestane fungovat. K překonání tohoto omezení můžeme použít paralelní zapojení. Přidáním paralelních vodičů, které spojují každý světelný box s výstupy více napájecích zdrojů, je zátěž rovnoměrně rozdělena mezi napájecí zdroje. Toto nové zapojení zajišťuje automatické vyvažování zátěže, takže i když jeden napájecí zdroj selže, zbývající napájecí zdroje upraví rozložení zátěže a zajistí, aby všechny světelné boxy zůstaly funkční. Nejprve vypneme jeden napájecí zdroj, abychom simulovali poruchu. V typickém zapojení by to způsobilo vypnutí jednoho ze světelných boxů. Při našem způsobu paralelního zapojení však zbývající napájecí zdroje nadále napájí všechny světelné boxy, jen s mírným snížením jasu. Nyní vypneme další napájecí zdroj a necháme funkční pouze jeden. I když zůstane v provozu pouze jeden napájecí zdroj, zůstávají všechny světelné boxy funkční s dalším snížením jasu, ale bez blikání nebo úplného vypnutí. Tato demonstrace ukazuje, jak systém paralelního zapojení s automatickým vyvažováním zajišťuje spolehlivost a stabilitu i v případě poruchy jednoho nebo více napájecích zdrojů. Zátěž je automaticky rozložena a poskytuje konzistentní výkon bez přerušení.